Když budeš skvěle komunikovat s druhými, budeš mít lepší vztahy. Spíš bych řekla, když budeš lépe naslouchat, budeš mít lepší vztahy. Lépe komunikovat neznamená víc mluvit. Vlastně to vůbec neznamená mluvit. Podstatné je především vnímat toho člověka na druhé straně, věnovat mu pozornost a zájem. Namísto toho stále jen mluvit o sobě a vnucovat mu své pravdy a své názory. Takže jde hlavně o to více naslouchat druhému. Probouzíš tak v sobě větší citlivost, laskavost, pokoru a pochopení. A najednou ti ten druhý člověk bude více důvěřovat, bude se cítit více důležitý a možná se ti i více svěří. Bude rád ve tvé přítomnosti. Takže větší naslouchání druhých je taková výzva pro tebe, ale tím si vytvoříš silnější a lepší vztahy s lidmi okolo tebe.